Na kolky, vroučky. Au. No, au. Blbec. A ty jsem již nepil. No. Nech si ten vroučky tam vzroku na čele. To je Pako, no. A jak to chutí, vole? To už tam nedělo, to je nějakého. Já to přijím, vole. To dělá ta taková hudba, no. To je tady jen přijímá, no. To je krásně. Pokaž mě to. Pokaž mě to.